Matěj Ovecký je náš prezidentec, především horňáckého folkloru. Matěju, počkej, takže Matěju, jak ty viděl vystoupení těchto krásných dětí maličkých? Byli tam mají trošku zastoupení horňáci? Já jsem ho neviděl. Jsi ho neviděl? Ne, já jsem šel na pivo. Ježišmarja, proč? Já jsem to viděl předtím tam. Matěju, a co vůbec na Horňánsku, jak se dostaneš na Horňánsku, kdy pojedeš, jak se dostaneš? Ty tam jezdíš každou chviličku, ale já jsem čul, že příští rok budeš dělat v produkci nějakého velikého filmu, to bude akce na celý rok prakticky, nějakýma Francouzama mají něco dělat nějaký film. Tak je o tom povíklad, co to bude, nějaký historický, nebo co to bude? Hele, já moc nevím, já se zatím, jako, mě to tak jako čeká, tak já se tomu vyhejbám, protože zatím prostě tak na tom jako polopracuju, ale začíná to až v lednu, takže zatím nevím. No, ale bude to něco velkého. Má to mít velkého, já jsem čul, že jsou dokonce ohrožena i tvoje účast, že je ohrožena tvoje účast na horňánské slavnosti, je to pravda? To doufám, že ne, ale asi jo. Fašanek je jasný. Fašanek je ohrožený všechno, asi budu makat prostě a nebudu moc dojet na Horňánsko, což mě trápí moje srdéčko. No počkej, tak na Fašanek jsem čul, že chceš dojet. No chci, ale nevím, jestli mi to jako dovolí práce. Takže práce tvoje je co? Že se mě představ. Já to vím, že to moje, moje práce, já prostě dělám filmy, jsem produkční a dělám produkčního prostě na velkých filmech, projektech a nevím, jestli letos po těch letech, kdy jako mi bylo dovolený jezdit na Horňácko, na Fašanky. Počkej, kdo tě dovolil na jezdit na Horňácko? Já myslím, že když tam jezdí u tačka, který je teďka čerstvý 70-tník, tak ty jsi tam začal jezdit z kolika? Tě s ním ještě, když měl z kolik? Jeden rok, dva roky? Jezdit jako já jsem tam byl podle mě ve 4, 5, 6 státou. No to si vzpomíná, to si vzpomíná. Jako malý chlapec. A potom jsem tam jako vlastně poprvé, kdy mě to tenkrát vůbec nebavilo, já jsem to vlastně nesnášel. Ale začalo mě to bavit v nějakých 15, kdy mě tam vzala ségra, ne otec. Katarinka. A v ten okamžik to vlastně začala být zábava, protože jsem začal jako chlastat, že jo, ty piva tam na slivovičky s váma v těch 15 a začal jsem poznávat to Horňácko jako a začalo se mi to zařezávat do toho srdce. Ale není to o tom chlastu samozřejmě, Matěj, není to o tom chlastu, je to skutečně o tom, tak to je spojený, ne? No, já to mám takový pocit, že to Horňácko jako... Jako, Matěj, určitě řekneš tu pravdu teďka na tu kameru. Já řeknu pravdu. Jako, není to spojený a je to spojený. Protože to spolu souvisí přece. Jako, teď jako v těch písničkách se o tom dost jako zpívá, že jo, a do toho prostě to souvisí, tak je to Horňácko. Je to jako nejlepší slivovice a nejlepší folklor, tak to spolu jde v ruku v ruce asi. Nějak. Nejlepší folklor vidíš na Horňácku, konkrétně koho? Kubíci, Martin Hrbáč, Peťa Mička, Roman Sokol muzika, tam je tolik muzik nádherných. Těch muzik je samozřejmě strašně moc dobrých. Já mám Kubíky nejradši, protože prostě my jsme se zkamarádili strašně brzy, když kluci byli ještě mladí, já jsem o trošku starší než oni. A... No počkej, jak starší, tak kolik už máš, no? No mě 35, tak o 5 let jsem starší než oni. A oni byli vždycky takový jako mladý a my jsme tak jako s mým otcem a se ségrou jako tušili, že prostě tady ten kubický gen tam bude prostě mít tu svoji sílu, ale mám rád samozřejmě Mičku, mám rád i Minxe, Minxovou muziku, který je teď nevím co, ale ten tomu Horňácku taky určitě dal jako svoje hodnoty nějaký, protože vytahoval ty písničky, které jako nebyly, nebo nebyly. Já tě rozumím. Nebudeme rozebírat Mirka Minxa teďka jako po jinší stránce. Muzikant je určitě výborný. Muzikantsky to tam jako taky do nějakého jako nějakou hodnotu tomu Horňácku dal. No a Mička, prostě to je taková klasika. Martin Hrbáč, skvělej, nejlepší. Miluji Horňácko. No proč právě to Horňácko? Však ten region, ta oblast slovácká je široká, že? A proč si právě to Horňácko? Proč to není Podluží, nebo proč to není Kyjovsko, nebo Matěj? Protože já mám takový pocit, že to Horňácko dává, nebo má v sobě sílu větší nějakou, nevím. Mým srdci prostě... Já jsem asi ten otec mě v tom vychoval a
to Horňácko prostě je v mém srdce nějak zabodlý a těžko se z toho vychází. A já mám rád samozřejmě Podluží a jako další muziky slovácký a tak. A i slovenské? No, nebo slovenské. A i slovenské? Jo, jako mám to rád, ale to Horňácko, tak já jsem se tam naučil všechny ty písničky horňácký a umím to prostě tak nějak podat. Baví mě.